Do nových botů. Na 8. ročníku putování suchovských republikánů přes háj do Velké na území Hovňácka. Dovolte, abych mezi námi přivítal pravnuky Matuše Bení. Abych to dlouho nezdržoval, chtěl bych vám popřát, ať si přinesete ty nejlepší zážitky z tohoto putování a znovu se tady setkáme příští rok již na 9. ročníku. Děkuji. První se nám představí suchovské děti. Ve škole nezbytně patří. Chodila Anička, chodila Anička o suchovském poli. A po jednem, tak třeba s Filipek bude dráteníčkem. Já jsem malý dráteníček z tej trenčanské stolice. Já znám všetko drátovat i misky, hence, hendlice. Já se za to vůbec nehaňbím, že já hence drátovat umím. Keď já idem přes městečko, všetci na mě volají, pojď sem, dráteníčku, vždycky hrnce dávají. Já se za to vůbec nehaňbím, že já hrnce drátovat umím. A čím bude Jožinek? A já budem švec, to je istá věc. Já na každé nožiska ušiju vám butiska. Filipek na cestě šije botvy nevěstě, sedíš ves na cestě na verpánku. Kladívečkem poťukává, pichně dratvu vytáhně. Kladívečkem poťukává, pichně dratvu vytáhně.
vadí večkem poťukává, pichně dratvu vytáhně. Vadí večkem poťukává, pichně dratvu vytáhně. Děvčata, a vy čím budete? Čím bude třeba z Belínka? A já budu Víru Tadeček. A čím bude Barborka? A já budem kuchárka. Navarím vám kašiska, zlepila se vám brušiska. Já aj prezidentem. Tož to nejsou špatné plány, ale pamatujte si, že každé remeslo a každá práce je dobrá a užitečná, keď se dělá poctivo. My jsme všetci remesníci, my se dobré máme, ušijeme, kukujeme, to tu naděláme. Nebavte se, to je slyšet všecko. Presky, dlouhé roky se tady Matouš Beňa učiteloval. V tuto chvíli tady měl být pan doktor Antonín Mička, který nám měl něco říct o humoru Suchovské republiky. O tom, jak se republikáne bavívali, protože to byli mladí lidé, měli rádi dobré pěsničky, vínko, rádi se zatancovali, měli rádi humor a recesi. Pana Mičku tady nevidíme, nevím, co se přihodilo, protože každý rok to bývá, tak budu jenom doufat, že to nebylo nic zlého, ale nakonec ten humor si můžeme udělat sami tady u školy a i celou cestu prezhaj až do velké. Už s humorem a veselo. Jak to bíjou, vynaloval, vypsal,
Hop!